Kde domov môj, kde domov môj? Voda húči po lučinách, hory šumí po skalinách. V sade skví se jara kviet, zemský raj to na pohled. A to je ta krásna země, země česká, domov můj, země česká. Vážení přátelé, dovolím si pár slov a prosím, abyste mě nepřerušovali. Já jsem sem proto, aby dostala slovo a ne, abych se o slovo brala. A pokud si dobře vzpomínáte, tak totalitní režim tady vládl tvrdou dělnickou pěstí za podpory STB a lidových milic. Inspiroval se tam, kde nectí lidská práva, tam, kde neuznávají mezinárodní smlouvy. Své příznivce štědře odměňoval a společnost, jestli si vzpomínáte, dlouho držel v strachu a mlčení. Ti, kteří se měli dožít uznání a pocty, procházeli s inscenovanými politickými procesy, byli mučeni, vězněni, čekla na ně šibenice, PTP tábory, uranové doly. Ti, kteří přesto přeze všechno byli názorovně odlišní, lišili se délkou vlasu, střihem kalhot, měli jiný názor umělecký, tak byli pronásledováni, sledováni, vězněni a jejich děti nemohli studovat, oni sami přicházeli o práci. Ti, kteří nesouhlasili s režimem a utíkali, byli na hranicích často stříleni. Ti, kteří po nich stříleli a měli uniformu, se dočkali odměn a oslav, zatímco ti, co se museli do západní civilizované Evropy prostřílet, byli označeni za darebáky a vrahy. A jestli si vzpomínáte, naše republika prošla dlouhým obdobím. Dobro vítězí v pohádkách, zatímco v realitě je to poněkud složitější. To znamená, republika prošla znárodněním, kolektivizací 50. lety, 70. lety. Republika prošla obdobím, kdy zlo bylo povýšeno na normu. A je pravda, že to, co jste řekli, že nejsme zdaleka všichni spokojení s výsledky 17. listopadu, tak zaprvé proto, že když došlo k sametové revoluci, tak my mnozí jsme si utahovali opasky, zatímco stoupenci a prominentní minulého režimu se dostali tam, kde dneska jsou. A já se ptám, jestli stoupenců minulých pořádků říkají za ty tisíce obětí jména Horáková, Hučín, Palmer, Opasek, Opletal, Zajíc a další. A jestli si pánové a dámy, stoupenci minulých režimů, minulého režimu. Vzpomínáte na věty máme holé ruce a nejsme malé děti. A já bych vás prosila, pokud vám nic neříká, abyste věnovali pozornost slavám letošního 17. listopadu v celé republice, nejenom v Praze, abyste navštívili výstavu na Letné. A ptám se stoupenců minulých pořádků, prosím, kde berete tu drzost, že ještě dnes kážete o morálce, že ještě dnes zastáváte posty, na kterých jste. A ptám se vás, kdy už konečně po tom všem s hlavou sklopenou v klidu a míru, zpytující si své svědomí a třeba i v tichu prosit se za odpuštění, odejdete, kdy už si konečně budete vážit, že ke změně režimu nedošlo tak, jako v Rumunsku. Děkuji vám. Pane předsedo, prosím, vážení přátelé, dovolím si pár slov a prosím, abyste mě nepřerušovali.
zdravíme. Vládo České republiky, my jsme Anonymous. Věříme, že jste o nás již slyšeli a ještě uslyšíte. Nejsme žádná skupina teroristů a hackerů, jak si možná myslíte. Náš cíl je mnohem větší, než shodit pár webů jako vlada.cz nebo osa.cz. Chceme stát bez korupce, tunelování a dalších zločinů, které provádíte. Krom toho chceme i svobodný internet bez cenzury. To znamená, že jsme proti dohodě ACTA, kterou jste podepsali. Nechceme, abyste tuto zprávu brali jako výhrušku. Jedná se o pouhý vzkaz. Chceme vám pouze říct, že tak mi to dál nejde. Musíte se probrat a situaci, ve které se náš stát nachází, začít řešit. Státní dluh každým dnem narůstá, nezaměstnaných přibývá, stejně tak se zvyšuje i chudoba a kriminalita. Lidé nejsou hloupí a jednoho dne už toho začnou mít dost, stejně tak, jako my, a potom dojde i na vás. My jsme Anonymous. My jsme legie. Neodpouštíme. Nezapomínáme. Očekávejte nás.